Hezký den, vážení přátelé. Vítáme vás na webu www.životbezhranic.cz a rádi bychom vás informovali o tom, že jsme na web přidali nový článek naší průvodkyně a autorky Evženy Janovské, která se zabývá často věcmi kolem zdravého životního stylu, o tom, jak dosáhnout štěstí v životě. A právě jeden článek, který dneska jsme vystavili, je článek s názvem Jaká životní cesta vede ke štěstí? Odvaha být sama sebou. Tento článek, jak už jste mohli z nadpisu vyrozumět, je spíše směřovaný k ženám. A Evžena v něm píše, že každý touží po štěstí a mnohý ho hledá tam, kde není. Na to, zda jsme šťastní či ne, má vliv náš pohled na okolnosti, ve kterých žijeme a naše myšlení. Jedno z mála podmínek ke štěstí je být sám sebou. A to pro mnoho žen vyžaduje velkou odvahu. Mějte zdravé sebevědomí, buďte si vědomé své ceny. Pokud vás zajímá článek ohledně vlastního sebevědomí, ohledně odvahy být sama sebou, klikněte prosím níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Pak, když vám článek připadá přínosný, prosím, sdílejte jej na sociálních sítích se svými přáteli a kamarády. Nyní už klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přejeme příjemné čtení. Hezký den.